kterým směrem tady ten kůň jde. Jestli jste řekli, že jde dozadu, tak vás tady ta optická iluze zmátla, protože tady ten kůň jde dopředu. A dopředu ho vidí ty pouze pár lidí, kteří viděli koně v realitě, takže jestli jste koně v realitě neviděli, tak nejspíš vám jde dozadu. Ale já ho teda vidím taky dozadu, takže můžete napsat, jak ho vidíte vy.